Dobrý den, milí diváci, je tady Krajský magazín. Veletrh stavebnictví Therm 2014 ve Zlíně i letos představilo široké veřejnosti nejnovější technologie a trendy. Návštěvníci se dozvěděli, jak šetřit energie a zástupci obcí si převzali ceny za nejúspornější projekty. Výbornou inspirací pro úvahy o tom, jak šetřit energie, je už dlouhých 25 let veletrh stavebnictví Therm 2014 ve Zlíně. Ve čtvrtek 27. března ho ve sportovní hale zahájil hejtman Zlínského kraje Stanislav Mišák, který nad ním převzal záštitu. Drží se to a je to pořád, jako bych řekl, zajímavější, takže je tady důkaz toho, že když tady vyrábíme, tak umíme i inovovat. Pokud bychom si všechno dovezli, tak nemáme ani co inovovat. A jestli se náš kraj má dostat trošku dál, tak je to právě v té konkurenceschopnosti přes ty inovace. Přestože naši lidé umí. Kterékoliv oblasti prostě naši lidé v našem kraji umí. Úspěšný veletrh každoročně představuje širokou a pestrou nabídku vystavovatelů z České republiky i ze zahraničí pro odbornou i laickou veřejnost. Vstup na něj je zdarma. Hlavním organizátorem je už čtvrt století Zdeněk Malota. Toto setkání přišlo na základě požadavků vlastně vystavovatelů, kteří z mého okolí, v podstatě známí, kteří měli zájem představit své novinky a výrobky veřejnosti a během velmi krátké doby se rozrostl veletrh a dnes je třetí největší v České republice. Zlínský veletrh vznikl sloučením dvou podobných akcí. Jedna odkrývala moderní stavební materiály, techniky či řemesla, druhá pak příbuzný obor, vytápění, klimatizaci a regulaci. Návštěvníci veletrhu se i letos seznámili s nejnovějšími stavebními hmotami, výrobky, nástroji, konstrukcemi s izolačními materiály, dlažbou, elektroinstalací, svítidly, signalizací s vybavením domácností nebo kanceláří, se zahradní technikou, prohlédli si čerpadla, armatury, potrubní rozvody, poznali servisní služby, projekční kanceláře, inženýrské a poradenské činnosti a důležitou součástí byly i úspory energií nebo finanční služby. Jsou tady novinky překotné, které jsou poprvé v České republice vystaveny a třeba ohřev vody jednoduchými panely, které jsou velmi, velmi levné. Jsou tady technologické novinky, které jsou velmi zajímavé. Veletrh ve Zlínské sportovní hale nabídl také odborné přednášky, například nová zelená úsporám nebo aukce jako cesta k úsporám nákladů na energii. Doprovodným programem 25. veletrhu stavebnictví Therm 2014 byla i témata, jako jsou nová legislativa a dotační programy. To zaujalo zejména investory, správce budov a starosty, z nichž mnozí spolupracují s energetickou agenturou Zlínského kraje. Ta za 6 let svého působení zmodernizovala více než 300 obecních a krajských budov a k tomu přes 5 000 domácností. Agentuře se podařilo získat dotace ve výši 4 miliardy korun. Kus této částky ukrojili například úřady v Rožnově pod Radhoštěm, Prostřední i Dolní Bečvě, ve Slavičíně, Novém Hrozenkově, Zubří a Pitíně. Jejich zástupci převzali ocenění za nejzajímavější projekty, mezi nimi opravené školky, nemocnici nebo hasičskou zbrojnici. Soutěž o nejlepší webové stránky měst a obcí zná své vítěze. Vsetín, Uherský Brod a Roštění postupují do celostátního kola. Zlatý erb, soutěž o nejlepší webové stránky měst a obcí, se v České republice koná už po 16. V zasedací místnosti v Baťově mrakodrapu ve Zlíně se v pondělí 24. března vyhlašovaly výsledky krajského kola. Mezi zástupci měst a obcí seděli také představitelé Vsetína, několikanásobného vítěze Zlatého erbu. A web tohoto města opět bodoval, po páté obsadil zlatou příčku. Myslím si, že zejména z našeho pohledu otevřenost. Jo? Snažíme se, aby vlastně lidé ten náš web využívali, na rozdíl třeba od některých jiných měst. My neděláme žádné omezení, diskuze, čili bereme to jako určitou zpětnou vazbu, aby občané měli možnost vlastně vyjádřit své názory. Snažíme se reagovat na každý podnět, vlastně, který tam z jejich strany přijde. Takže myslím si, že to je naše snaha být opravdu tím otevřeným městem a otevřeným úřadem. Ukázalo se, že obsahově ty stránky odpovídají tomu, co občané na nich chtějí najít. A v podstatě teďka finalizujeme novou podobu webových stránek, které by měly být designově zajímavější a modernější. A ukazuje se, že čím jakoby jednodušší princip těch stránek je, tak tím občané to vítají a my chceme jít právě se vydat jako tímhletím směrem.
aby byly přehlednější. Druhé místo v kategorii nejlepší webová stránka města obsadil Brumov Bylnice a bronzová příčka patří Valašským Kloboukám. Co se týče obcí, nejkladněji porotci nahlíželi na web Roštění, vesnice na Kroměřížsku, kde žije přes 700 obyvatel. Druhá skončila malá horská obec Podhradí, která leží v blízkosti Luhačovic, a třetí pak Hostětín, proslavený realizací projektů zaměřených na životní prostředí. Hodnotila se také nejlepší elektronická služba. Tady se na stupínek nejvyšší dostal Uherský Brod se svým klikacím rozpočtem. Toto my jsme si slibovali, že kromě toho, že samozřejmě to bude počin k vyšší transparentnosti všech výdajů města, tak si o toho také slibujeme, že rozměr tohoto projektu bude edukační, že občané města budou moci lépe nahlédnout do toho, jaké kapitoly město spravuje a kolik která kapitola stojí. Webová aplikace rozpočet.ub je ve Zlínském kraji ojedinělá a lidem dává možnost seznámit se s příjmy i výdaji a kontrolovat plnění plánu zastupitelstva. Na druhém místě skončilo nedaleké Uherské Hradiště, které oslnilo porotu územním plánem. Třetí stupínek obsadili Košíky se zjednodušenou verzí stránek nejenom pro seniory a Brumov Bylnice se svou elektronickou službou rovněž zaměřenou na seniory. Obec Košíky navíc obdržela cenu veřejnosti. Výsledky celostátního kola se budou vyhlašovat 7. dubna v Hradci Králové. Zlínský kraj navštívila v úterý 25. března polská velvyslankyně. V 21. budově bývalého baťovského areálu ji přijali nejvyšší představitelé kraje spolu se zástupkyněmi okresní, agrární a krajské hospodářské komory. Ke společnému stolu s nejvyššími představiteli Zlínského kraje koncem března usedla polská velvyslankyně Gražina Bernatovič. Návštěvy velvyslanců v Baťově mrakodrapu nejsou ničím neobvyklým. Jde o vítanou možnost, jak navázat dobré vztahy s cizinou. Je to takový ten kontakt s zahraničním prostřednictvím velvyslanců, aniž bychom nějak vstupovali do zahraniční politiky státu při tom, kdy vlastně samotní velvyslanci projeví zájem navštívit Zlínský kraj, podívat se po něm, zajímat se o ten kraj. No a my máme samozřejmě možnost a příležitost taky o tom kraji povykládat. A protože nezřídka dojde také k navázání obchodních vztahů, setkání s její excelencí se účastnila také předsedkyně představenstva Krajské hospodářské komory Zlínského kraje Martina Dlabajová a ředitelka okresní agrární komory Zlín Jana Brázdilová. Tématy jednání byly stávající i budoucí spolupráce jihovýchodní Moravy s Polskou republikou, partnerské kontakty, vzájemná propagace kultury a turistiky a řeč přišla také na regionální potraviny či připravovanou obchodní misi Zlínského kraje do Polska. Tam už to prostě je opravdu ten faktický most, po kterém mohou ty oboustranné zájmy se řešit ve vzájemné spolupráci. Nejenom v oblasti kultury, ale právě v té oblasti ekonomické, ale také ve spolupráci s vysokými školami. V rámci své první návštěvy Zlínského kraje si velvyslankyně Polské republiky Gražina Bernatovič prohlédla Baťův mrakodrap a poté se svou delegací zamířila do Kroměříže. Milovníky stříbrného plátna ve Vsetíně čeká o nadcházejícím víkendu filmový maraton. Po 3 dny tak bude kino Vatra patřit projekcím bezmála 20 filmů. Ty jsou tentokrát zaměřené na další oblast Balkánu. Největší přehlídka balkánského filmu v České republice, která každoročně mapuje kinematografii z této oblasti, odstartuje ve Vsetíně v pátek 4. dubna v kině Vatra. Filmový maraton má tentokrát podtitul Cinema Montenegro a je věnován filmové produkci a tvůrcům z Černé Hory. Jednak budeme sledovat filmy, které byly natočeny někdy na začátku 70. let, 80. leta, tam budou také ještě jugoslávské filmy právě z produkce černohorských studií. No a potom přijdou i novinky, které byly natočeny v poslední době od roku 2006, kdy vlastně Černá Hora vyhlásila nezávislost. Festival nabídne celkem 18 filmů natočených v Černé Hoře mezi lety 1969 až 2013. Českým divákům nabídne i jedinečnou možnost shlédnout nejslavnější černohorskou filmovou tvorbu. My jsme tam připravili jednak poměrně reprezentativní přehlídku filmu Živka Nikoliče, což byl režisér, nejvýznamnější černohorský režisér. Ten žil sice v době Jugoslávie, bohužel již zemřel, nicméně uvidíme pětici jeho snímků, které byly velmi cenné.
ceněny v tehdejší jugoslávské v kinematografii a také byly velmi úspěšné vlastně i na tom mezinárodním poli. Další zajímavostí je také to, že 13 filmů z celkových 18, které festival nabídne, bude ve Vsetíně promítáno v české premiéře. Hostem festivalu bude velvyslankyně Republiky Černá Hora paní Slavica Milačič, která vlastně se zúčastní slavnostního zahájení. Z filmu bych doporučil v pátek 18:45 hodin, ten film se jmenuje Místní upír, je to taková jako černá komedie, je to film současný. Mezi novinkami z produkce se objeví také některé krátkometrážní snímky, ale nejen ty. Černohorská kinematografie je poměrně malá, ona začíná natáčet zhruba 1-2 filmy za rok, takže ale máme tam i asi čtveřici celovečerních filmů z poslední doby. Kompletní program letošního ročníku filmového maratonu Cinema Montenegro najdou zájemci na webu Vsetínského domu kultury. Přeji vám krásný zbytek dne, milí diváci, a u některého z dalších vydání magazínu Zlínského kraje na viděnou.